Zdravíčko, vítám všechny. Vítám tady i Rigolička, čau čau. Taky zdravím. A my se pustíme opětovně do Baldur's Gateu. Akorát tentokrát to pojmeme trochu jinak, aby jsme se konečně do toho města mohli dostat. A já myslím, že jsme ready, že? Takže. Jo jo. Takže ready go. Takže já pouštím taky. Nestled atop the cliffs that rise from the Sword Coast. The Citadel of Tandalkeep houses the finest and most comprehensive collection of writings on the face of Farron. It is an imposing fortress kept in strict isolation from the intrigues that occasionally play the rest of the Forgotten Realms. It is secluded, highly regimented, and it is home. Within these hallowed halls of knowledge, your story begins. You have spent most of your 20 years of life within this keep's austere walls. Under the tutelage of the sage Gorion. Acting as your father, he has raised you on a thousand tales of heroes and monsters, lovers and infidels, battles and tragedies. However, one story was always jo, mě left tady unfold, jede text s Hradem, víš? That of your true vydrž, vydrž. You have been told that you are an orphan. But your past já jsem to odklikl, že to jsme měli minulé, takže. Jo. Lately, Gorion has been growing distant from you, as if... Tak, okej, okay, jsem tu. No tak teďka co, začneme netka do hospody? Asi jo, začneme první asi hospudkou. Takže ta dávnu. A první věc, nesmíme nic vykrádat. A nebo pokud, tak aby tě u toho nikdo neviděl. Najdi Goriona. Okej. Okay. Tady v hospodě ho nevidím, ty taky ne, že? Možná bude někde tam kousek dál, uvidíme, no. O, tady jsi. Jak jsme zapínali ty jména? Už to tady mám. Vpravo dole. Jo, ale tady v hospodě jsem to probíral, myslím, normálně, takže bych to snad mohl. Mm-hmm. Tady máme... Hele, tady máme nějakýho Dody u ohniště, takže jdeme znova. Tak mám přečteno, můžeme? Taky. Máme první úkolek. Tak. Ty se tam kuchej bedničku. A dávej se pozrat, nikdo u toho nevidí. Neboj. Ah, už mám kudličku. Tady ještě šlechtič, šlechtičná, to asi nic. Aha. A já se teda mrknu, já jsem dostal kudličku. A houku dám pryč. No, a pak tady mám nějaký svitky. A no, vidíš, to máš 8 života, jsi šikovnej. Já jsem si dal tentokrát víc do života, abych právě přežil. Mhm. Takže už tě můžu strčit dopředu, jo? Tak, mám svitky, které nikdo nepoužije z nás dvou, takže nic. Jo jo, to když tak necháme někomu, kdo se k nám možná tak připojí, může... když někoho najdeme, no. Tak já jdu nahoru. Pící muž, tak počkej, dám. Bo patrně, ať tě tam nikdo u toho nevidí. Ukrytí ve stínu se lálo. If you're sure that's what you want. Dobrý, to. Vykradu, 4 zlatý. Nějaký trpaslík. Tady ta bednička je dobrá. Tam nikdo není, tam tě u toho nikdo nebude vidět. O, tady ne. O, tady možná by šla ta vpravo. Tady je spící trpaslík, no, jestli to riskneš. Tady taky, ale... On spí, takže... Krašule... Tady u toho šlechtica vpravo ne, takže tu vlevo zkus. Tady nikdo nestojí.
Tam by tě u toho nemusel nikdo vidět. Čeno, tady pořem. Opatrně. Co se lhalo, odemčí. Ještě jednou zkusím. Tudle na odemčí. Tak jdem pryč, jdem pryč. Tam ty jsou už hlídaný, tady je šlechtic a vedle je taky šlechtic. Aha. Ty si ty bedinky hlídaj, to je nebezpečný. A ten ještě na tebe kouká u toho, takže to je špatný. A tady ten si tu bednu má za zádama. Tam vzadu nic není a tady tu nahoře já zkusím ještě jednoho demčit, schválně. Mm-hmm. To už asi nepůjde. Dobrý, tak jdem dolů. Dobře, jdem dolů. Já ti dám, počkej, když tak to můžeš, ať to nenosím u sebe, hnedka prodat. Mm-hmm. Vydržaj, vydržaj, prdka. Já tady mám totiž, co to je? Lektvar jasnosti. Tento lektvar ubrání jas a pořádek před chaosem a šílenstvím. Po vypítí tohoto lektvaru cítí uživatel ohromující pocit klidu a účelu, takže nebude ovlivněn ohrožujícími vlivy, jako je slabomyslnost, matení. To si ne, to si schov. Si schováme. Dám si to do rychlých předmětů a pak tady mám stříbrný náhrdelník, který je k ničemu. Tak já ti ho dám a když tak ho rovnou prodej, jo? Mhm. A myslím, že hulku můžu hodit na zem, že? Jo, tu dřevěnou hulku v obyčejnou asi jo, ta prodat nejde. Já to hodím teda venku. Jo, nedělej jim tady bordel. Mhm, tak to prodej, máme prázdný bágry. Jo. Tak. Tak uděláme potom nákup, až to projdeme celý, až budeme mít nějaký prašule. Mm-hmm. Já jsem si dal prak, takže budu potřebovat prak tentokrát. Jsem si nedával luk, že ty šutry jsou levný docela, ne? Mm-hmm. Určitě, určitě. Ty stojí, myslím, jenom jednu korunku. Tak. Oh, tady máme nějakou slečnu. Mm-hmm. A má nožku hozenou ven, vidíš to? Hello there. Tady to jak přečteš, tak lidi můžeš tady po tom městě to odklikávat, protože to už jsme viděli. Aha, ok. Tak ťapám dál. Musíme najít knížku Harua. Mhm. Já si předělám tady ani pasti a rizí ukončená. F5 je zlodějina. Mhm. Aha. Asi radši nemám nikoho ukrádat, že? Ne, radši ne. Tak, tady máme první dveře dovnitř. Ale pak budeme muset vyzkoušet jako krádání, že jo? Jo, určitě, ale až prostě se někam dostaneme dál. A, tady nějaký šank. Tak jenom řekni, jakou odpověď vybíráš. Jo. Tady máš kudličky na zemi. Další. Dobře, já mu tam dám ho. Tady můžem bedničky vybrat všechny. To je v pohodě. Ok. Já jsem si dal ze toho jedný. Penízky. Já se podívám, jestli tohle můžu používat. Asi jo. Tak já mám kladívko. A už budu mlátit kladívkem. Tak. Tak, tady není nic v těch bedink. Mhm. Vidíš to. Když už tady budeme dělat bordel oba, tak oba. A jdeme. Je, nějaký parda nás tady přepadl. Dobře.
Aha. No, ten divný chlapík už je mrtvej, kámo. Počkej, já se teď, kde jsme to minule koukali na ty? If you're sure that's what you want. Jo, jaký máme? Na tu postavičku a teďko máme průměrnou, 11, pověst. Průměrnou, takže musíme hlídat, no, pověst. Já si dopadám, je to tady schovaný v té slámě. Jo, a já tady počkám u drpina. Co to je? Počkej. Historie Halrua. Tyho sousedovi tady... Čověče, to... Doufám, že to není slyšet. Ne, já nic neslyším. Betovo to ven, to po nás ta ženská s tou nohou ven. Aha. Tak super, tak máme tu knížku. Takže se k ní vrátíme, nebo? Vezmeme si zrovna úkolek tady u toho dlaho. Ok. Jestli něco má. Ok, takže jdeme od nás. Mm-hmm. Tady ten s náma nebude mluvit, dokud ti tu knížku nevrátíme. Tak, jdeme za ní. Ťap, ťap, ťap. Já tady počkám pod stromem. Já nevím, jestli s tím já vím, mluvit, já. Dala nám drahokám, aby jsme ho prodali potom u hostinskýho. Mhm. To je fajn. To je hodná ženská. Tak, jdem zpátky za tím drapinem. Ten určitě po nás něco bude chtít. What do you need? Dobře. Takže máme jít za hulem, aby nám dal nějaký lektvár pro tady krávu nesí. Už nevím, která to je, jsou tu 4 kravky. Tak. Nepokecáme s knězem tady? Můžeme pokecat s knězem, ale kněz... Tady mi něco můžete nabídnout. Mm-hmm. A to je vlastně jenom obchod, až nás tady se můžeme kupovat. Svitky, protijedy, elixíry zdraví, ale nemůžeme u něho prodat to rysí oko. Mhm. A nebo mu můžeme dát donate, nebo nám může identifikovat ještě věci. A můžeme si u něho koupit nějaký druhý léčení, že můžeme oživit, zrušit kletbu, vyléčit lehký zranění, vyléčit těžký zranění. A nebo mu můžeme darovat nějaký penízky. To nic, jdem dál. Já mu tam hodím jeden žetonek, jsem mu tam dala, ať se nestěžuje. Au, tady je nějaký pán. Tak jdem za ním. OK. Takže ten Jondalar nás naučí nějaký základ boje. Dobře. Já jsem mu přetáhla jenom kladívkem a on to hned vzdává. Sráb. Dobře. Tak jako... Kladívko asi dobrý. Počkej, já se pojádám do té bedny. Já budu dělat, že to nejsem. Tady, Revore, dívej se na mě, tady. Nic tam není, dobrý. Dobrý. Tak já pokecej. Tak s ním pokecej.
A jdem vyhnat krysy. Mhm. Tak, jdem dovnitř. Revor má problém s krysama. Tak, jdem no. Oh, začala bouřka. Rychle do sucha. Tak já si beru prvně tu vlevo, jo? Mhm. Tak pojď dovnitř. Já jsem vevnitř. Já vím, ale já ne. Mě to zastavilo v boji. Tak, už tu jsem. Už jsem dvě zabil. Děkovnej. Další je dole. Bacha, ať neklapnem kočku. Dobrý, další je dole. Ty se nezabijem. Dobrý, další je dole. Vypadá, že to je všecko, ne? Mhm, já to ještě zkontroluji tady vzadu. Jo, je. Já vyberu bedinky. Tak, vyberu všecky bedinky. Tak, prstýnek. Tady nic. A tady taky nic. A myslím, že nic jiného tady není. Mrknu na ten prstýnek. Ale myslím si, že to je zase prostě jenom prstýnek, který nemá na nic vliv. Takže ti ho hážu, aby se pak prodala, jo? Mhm. Tak, a mě to napsalo, že se vypadlo za hry. Aha. Já jsem zatím ještě furt v pohodě, ale točí se mi kolečko, no. Tak. Takže když tak to asi savení. Ano, jdu to savenout. It. A jak mě to spadne, tak se znova připojím. Ano. Tak, já to dám načíst. Načíst. Tak. A čekám. Nevím, proč to spadlo. To může být cokoliv. Mohl být dropík internetu u mě, mohl být dropík internetu u tebe. Mohl být cokoliv. Já mám všechno v pohodě, ztracený snímky nula, takže. No, tak to možná bylo u mě. Že to brácha u toho hraje vždycky nějaký hry a možná to asi se mu něco načítalo, nebo nějaký rozhovor a že nevím, co hraje, ale kecá tam teď s nějakou postavou vedle. Tak. Já nevidím tvou hru teď. Vypadá, že to bylo asi směr k tobě. Mhm. Tak počkej, já to ještě udělám jinak. A... Načíst. Načíst. Zkus to teď, jestli se tam objevila. Já už tam je. Tak. Vždycky, když to spadne, tak já to budu muset vylézt úplně ven a pak se tam vrátit zpátky. Já na chvilku vypnu jenom tady op. Tam budu dávat heslo. Nebylo. Tak. Tam zadávám heslo. To je boss. Tak, obraz. Tak, už máš svoji postavičku. Drženo. Jedem, zpátky do hry. Dobrý, jsme tu. Tady zpátky v tom. Aha. Tak, teďko můžeš přetáhnout ten prstýnek. Já zkusím si náhodou, ale musím znovu vybrat, asi ne. Dobrý, takže jdu zkusit ten prstýnek znova, házím ho na tebe. Mm-hmm. Tentokrát prošel, propadnul. Hele, hodím ti ještě kurdičku, já mám dvě. Tak tu můžeš asi prodat, já si myslím, že
tak nám popadají pak lepší věci, že to budeme moc slovit. No, jasně. Ten ven. Jo. I'm on it, like ugly on an orc. If you're sure that's what you want. Tak, jdem za Revorem. Mu řeč, že jsme... Moradin's hammer. To 5 zlatých jsme dostali. Ano, 5 zlatých. Tak to neutrať naraz. Jasný, jasný. Ale jakože za 4 krysy 5 zlatých, to je dost málo. Ty vogla, to se zrovna musíme v takovým nečase blancat venku. Tady je hůl, to půjdem pro to jeho, pro ty jeho zbraně. Jo, ok, je tam i protijed pro tu drepinovou kravku. Ok, dobře, víme další informace. Mm-hmm. Lezem teďka hned tady dolů, nebo? Tady do toho, no. Jo, jasně, strašce brany nám teď říká, že máme jít za tím Gorionem. No počkej, kámo, teďkom jdem napřed sem. Aha, tady nic není, ale... I když tady vzadu... Tady vzadu je... No počkej, ty tam došel čtenář. Chceme počkat, až odejde. Aha, teď k němu přišel i kněz a kouká na něho. Pojď, pojď, pojď pomalinku za mnou. A koukej, jak se tam hejbou, abys na ně viděl. Dobrý, ten šel pryč a čtenář šel pryč. Lídám, lídám, lídám. Ano, utíkej honem rychle, rychle. Můžeš. Je zamčeno. Já jsem si do tohle. Tak já to vyber. Dobrý, dobrý, nedívej se. A... Hlídač. No, jako mi se mu nechcou dávat všechny peníze. Dobře, no. Tu poslední, jestli mi to nemůžou odpustit. A nechcou. Dobrý, tak jdem do něj. Nedá se nic dělat. Musíme to pak napravit, no. Au. Dobře, nezdechnem. On je právě natočený na tebe. To se mně nelíbí. No, já už mám dva životy, musíš ho trefit. Nemáš. Obětuju kouzlo. Lídač je vážně zraněn. Já už mám jenom jeden život. Pichni ho, pichni ho. Taky se trefil. Já se taky nemůžu trafit. Proto jsem myslel, že obejdu ze zadu hejzlíka. A on se zaagroval na tebe, no. To je hrubá místa, my se tam mátíme. Ale netrfil se zatím ani on, ani já. Aha. Se trafil on. Já už tě neoživím. No. Nic to nejde. Já musím se zvobejít. Dobrý. Uf. Tak, a teď se schválně podíváme. Neoblíbený. 5. Ale mě by zajímalo, kdo nás viděl. Když ty bys, no, ty jsi byl schovaný. Mě to napsalo, že mě slyšeli. No. Hele, beru to brnko k sobě, nebo máš místo? No, místo... Já to vezmu k sobě, když tak to se bude hodit potom pro nějakou další postavičku třeba. Mm-hmm. Tady myslím, nic jiného není, že? Ne. Čtenář, ty si půjčík. Zkus promluvit s tím knězem jenom, co řekne. No, jakože já bych potřeba pro tebe heal, že jo? To, když tak se vyspíme. Okay, dobře, jasně. Nemáme ho otravovat. Mhm, tak jdeme.
It's in the bag. Dobře. No dobře, jdeme dál. Počkej, tady ještě nějaký domeček tady se nedá. Jo, tady jsou soudky, takže já se vezmu soudek. V soudku nic není. A tady v tom druhém soudku jsou penízky. Když tak zkusíme dát něco kněstvu, třeba stovku, třeba se nám zlepší karma. Chceme dávat bacha a nekrást. Už teda. Tak to tam, co jsi v malištině? No. Tak co dáme? To je tobě do toho, nebo znám vás? Hej, ty tam, ty jsi Gorionovo malý štěně, že jo? Jo, přesně odpovídáš popisu. Nepřijdeš mi nějak nebezpečnej. A co je tobě do toho? To jsem já, znám vás. Jsem jeho dítě, pokud jste to myslel. No, jako ono je to asi v podstatě jedno, co tady odpovíš, protože podle nás je to ošklivý pán, který nám chce ublížit. Uvidíme. Já dám tu dvojku. OK. Tak, odklikni. To ne. Dobře. Já jsem ho picla, ale ty slehl taky. Tak musíš vyživit u toho peníze asi, ne? Mhm. Penízku, já to poberu, co máš všechno u sebe. A co to tady neválí po zemi. Budu tě oživit. V soudku nic není. Tak, budu tě oživit. Ošklivej pán. Já jsem věděla. Utíkám, co mi nožky stačí, jo? Neboj, neboj, za chvilku tam budem. Běžím, běžím. Já doufám, že to nebude moc drahé. To bych se asi rozmyslela. Já ti dám rozmyslela. Tak, dávám jedničku, co mi můžeš nabídnout. Tak. Tak to nechcem, já chci tady oživ mrtvého. A zrovna ti tady teda za 50 kačku koupím i healing. Ať seš v klidu, jo? Tak počkej mě kudy. Počkej mě ty kudličko. dej mi ty věci a... Jo, já tě přihážu tvoje věci. Tak. Tohle, potík, kudlečku, počkej, ten klikla blbě, tak, prstýnek, ten si nech, ten na prodej, potík, svitek, plátovou zbroj v oblečeš, že? Ne, ne. Takže to obleču já. Jestli to oblečeš, tak a helmu, nejde. Helmu taky neoblečeš, takže to si dám ne, taky. Ještě jednu kudličku. Jo, jo, počkej, moment, skočil mi tady do toho nějaký karan. Ruší mě tady při práci. Tak, a ještě jednu kudličku tobě. Tak, máš dvě kudličky. Tak. A já zkusím jednu věc, když mu tady dám stovku, co se stane? Nebylo to dost, aby získal zbot reputace. To je furt neoblíbený. No, dobře, no. To bych po nás chtěl asi všechny penízky. Tak jdem tam zpátky, tam co máme jít, uvidíme. Mm-hmm. Třeba splněním úkolu se to zlepší. Jo, jo. Já tam zpátky.
jsme neukládali zatím, nebo ukládali, že? Máme to uložený, když tě to hapalo. Mm-hmm. Takže to bylo před tou smrtí. Mm-hmm. Před tou smrtí a před tím kradením. Jako byla by varianta, jako že bychom se vrátili v čase. Ten kousek. To bychom věděli, že to nemáme tu bedničku brát vůbec. Tak. Tady jsme ještě nebyli, co je tady? Kasárna. Tady tam jsou kasárna, jít. Tady máme jít. I'm on it, like ugly on an orc. A máme, jo, tady za Fullerem si pokecáme. Prej nemáme na něho bonzovat. Tak, já se ho zeptám, jestli by mě zajímalo, jestli nemá nějaké pochůzky, které bych mohl vyřídit. Jasné. Dobře, takže mu máme do nás šipky do kuše. OK. No, mám vybrat tu bednu nahoře vpravo. Ano, tu bednu nahoře vpravo. Žádné jiné bedny se nevšimáme. Tak máme tady protijet a meč, jo? Ano. A on chtěl nějaký šipky, nebo co tady ten? Jo, šipky do kuše. A ty má hospodskej. Jo, tak jdeme. Tak tady už naproti asi nic není, ne? Mhm, tady to vlastně obejdeme a vylezeme u hospody. Jo, tak jdem zpátky, ať splníme ty úkoly, odevzdáme meč. Mhm, jo, půjdem za Hulem a za tím s tou kravkou třeba se nám trošku zvedne reputace. Aspoň trošičku, kdyby se zvedla. Tak. A tady prolezu podél věže. O, tady je. Dobře. Tak teď ke kravám, ne? Teď ke kravičce. Já se podívám, jestli se nám ne, pořád máme neoblíbený. By mě zajímalo, kolik bychom museli narvat tomu knězi, aby jsme ho trošičku uplatili. No tak neoblíbený ještě v pohodě, ne? Minule jsme měli něco jiného. Minule jsme na tom byli daleko hůř, no. Tak. Dobře. Jo, já vůbec nic takového na sobě nenosím, to jako, to se mu jenom zdálo. Že jo. Na mě nevidí žádnou kovovou zbroj, že ne? Jo, vůbec nic takového nenosím. Pojď, ťapám do hospody. Co slovy v kase, nebo to jau, moje uši! Šipky, a pak tady máme ještě nějaký svitek. Jo. To je... No, pojdem k hospodě. Pojď. No, ještě tam máme nějaký...
nějakého tetoria. Jo, jo. Pojďme k hospodě. Au, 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 kdo mi vystřelil do uší? Počkej, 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 počkej. Jestli se to pamatuju dobře, tak ten tetorius byl tady. Jo, tady je, už utíká ke mně, už mě honí, už mě honí, už mě honí. To se s toho mluvit, jo? Jo. Ano, dobře. Mám rychle donést Firebaidovi ten svitek. A pak máme rychle utíkat za tím Gorionem. Jasně, jak jdem do hospody. Mhm. Tak. It's in the bag. Máme dvě věci tady. Svitek tady tomu. It's hard to find decent folk nowadays. Dobře. Takže tenhle úkol máme splněný. A tady po nás chce od tohohleho svitky, teda svitky šipky do kuše, že? A kup tam už nějakou výbavu pro nás. Jo, jo, určitě. Kuramo, čauky, vítám tě. Počkej vteřinku, já si přečtu, co jsi tam psal. Kuramo, Rigodik si zatím přečte hospodský, jo? Jo, to jednu větu, ano. Čau, Kuramo. Jo, prosím tě, hele, bylo to fakt moc hektický, moc nabitý a bylo toho prostě strašně moc. Tak, prodáme tyhle ty věci. Máme 119 a ty chceš prak, určitě, že? No prak kameny a nějaký kožený obliček bych potřeboval asi, jestli na něho máme. Mhm. Stačí ti 40 kuliček? No asi do začátku, jo. Kolik po nás cel ten blázen těch šípek? Počkej, já se mrknu. Tady... Ahoj. Desetileta. Události, pochůzka, ne, svítek máme hotový, pochůzka filera. Sargulku, čauky, vítej, vítej. Přinesu šipky do kuše, tady nepíše kolik. Nepíše kolik, já mu koupím jedné, tomu stačí, tomu holomkovi. Tak, A já se ještě pojďám, jestli tě nemůžu koupit nějakou čepičku, ale asi ne. Nevypadá to. Tady je jenom ta kovová helma a tam nevím, jestli si můžeš oblíct. Mhm. Potřebuji kožený oblečky. Kožený oblečky. OK, tak jsem něco málo pokoupila. Tak. Já si tady lapnu do pracky. Tohle. Tady máš ten brnko, tady máš prák, tady máš kuličky a tady máš potík. Ještě jeden. Tak, já myslím, že můžeme pomalu vyrazet. Kuličky máme tady, dobře. Jak pak je vám, kluci? Čau, čau, ještě jednou. Jak se máte? Jo, Sargulku, ty furt jedeš ten 3úrovňovej subík, jo. Wow. Děkuju, děkuju moc. Jo, můžem jít. It's in the bag. Počkej, počkej, do kasáren to máme kratší, tady má. To je jedno. Tak to poběhneme celý dokola. Jako já, kdyby to šlo, tak vrazím zbytek peněz tomu bláznovi tady. Jestli se nám nezvedla ta reputace. Že máme neoblíbený. Šetři. Okej, okay, šetřím.
Kurňa, ty seš malej trpejzlik a jedeš na ty nohy, jak... Dívej. No a ty si někde flákáš. No že já už běžím, už běžím. Běžím, co mi našky stačí. Sabana, je to těžký, jak to mám na sobě. If you're sure that's what you want. I should have joined the army. Tak jo, děkujem. Takže máme všecko? Ano. Ano, máme všechno. It's in the bag. Teď už nám zbývá jenom ten Gorion. Ještě podívám se. Dokončeno, dokončeno, dokončeno. Když to zavřu, důležité události, najdi Goriona. Nonka, tak jdem asi na schody a zkusíme zase otevřít prvně, jestli to jde i dovnitř, jo? Jo, tady bude ta týpka, že? Jo, ta, ano. Takže teď budeme počítat, že ubereme sebou. Imuin. Tak, co mám vybrat? Jedničku, dvojku nebo trojku? Chci jedničku. Tady záleží asi dvojku, nebo... Ona se stejně k nám přidá, že jo? Tak já dám jedničku. OK. Haha, prej, nikdy jsem žádný dopis neviděla. Ach jo. Musím se vrátit práci. OK. Tak, jdeme. Tak, proklouzně za něj. A tak nenápadně zkus ty dveře. Nejdou. Nejdou. Takže se pokecáme s Gorionem. Oh, my child, I am glad I have found you. No. Tak já bych řekl, že jdem vyrazit netka. OK. Jsme připraveni vyrazit. Listen carefully. If we ever become separated, it is imperative that you make your way to the Friendly Arm Inn. There you will meet Khalid and Jahira. They have long been my friends and you can trust them. Khalid a Jahira. Khalid a Jahira. Teď dostávám na budku. Wait, there is something wrong. We are in an ambush. Prepare yourself. You are perceptive for an old man. You know why I'm here. Hand over your ward and no one will be hurt. If you resist, it shall be a waste of your life. Dobrá. You're a fool if you believe I would trust your benevolence. Step aside and your lackeys will be unhurt. Ale dědek si věří, že jo? Mám přečteno. I'm sorry that you feel that way, old man. Můžem? Get out of here! Potentis.
especially cruel this morning. You awake with the realization that you have not been. I'm on it like ugly on an orc. Co se děje? Proč to stojí? Nám se zastavil čas? Netám ten text ještě. Aha, ty ho sleduješ. Tak já počkám, až ho sleduješ. Hey, it's me, Emoin. Světící hodní. Zase jedničku. Takže teď profulákla, že přece jenom četla ten dopis, který byl na tom stole. OK. Tak, teď ji asi ovládáš ty, ne? Nebo já, protože mluvila se mnou? Nevím. Já to hned zjistím, moment. Můžu já. Jo, ty ovládáš. Jo, takže ovládáš ji. My teď musíme tam, kde padly, že jo? Musíme tady opatrně kolem tady toho. Hlavně bacha. Na nějakou velkou zvěř. Jo, na medvědy a na vlky. A my můžeme, kam jdeš teďka? Tady od kraje. Tady někde bylo totiž to drblé pobřeží. To si jediný tady pamatuju, tady je Chase číse. A tady je Média Béďa. Don't touch me, I might catch something. Tak. Sebevrah. No, co s ním? Víš, jak to dopadlo minule. Myslím, že můžeš dát klidně zase tu dvojku. On aspoň uteče a... Je blázen. Že si půjde najít útes blíž ke městu. Já se podívám, co je tady za ten hrob. Na západ od svítící tvrze, aha, dobře. Tak jdem nahoru teda, no, pomalu. Ale kolem toho medvěda ne, měli bychom ho obejít. Jo, tak ty jdeš přímo tam, jo. OK. Jo. Kde jsou ty kolečka? Aha. Tak. Vyber si, co chceš, to se vem. No, tak já vezmu tady dole kožený. To je jedno, vezmu klidně tady to nahoře. Stejně to teďka nemůžem přečíst ty věci. Tady jsou prachy a luk. Tady brnění, meč a penízky. Tady je palice a prsten. A já se podívám, jestli něco z toho můžeme. Prsten, ten budeme pak prodávat, takže ten ti pak hodím, až budeme u obchodníka. Luk v tuhle chvíličku nepoužijem. A palici ty můžu dát. Svítíš mi, že bys ji mohla použít. No. Z toho koženého oblečku tam je co? Počkej, já nevím teďkom, co já mám vlastně zadaný jako zbraň. Palcát a prak.
OK, tak palcát. Ty seš zač, řemdích. A toto je kladivo. Tak. To vezme do pacek, jako druhou věc. Má potíky. Jeden se vezmu já. Tady máš brnko. Potík a hůlku. Tak, kočka je oblečená. Tak, co tam máš ty? No, já nevím, jestli bys tam něco ještě dát. Pokud to svítí žlutě, tak to můžu vzít. Na mě. No. Já už nic nemám, já jsem ti všechno dal. Jo. Jo, já mám akorát luk, nevím, co ty jsi zdala, jakou střelnou zbraň? Ta holka dole má luk. A já mám pocit, že střelnu zbraň nemám, ale nejsem si teď jistá úplně. Možná mám prak jako ty. Jo. Jo, já nic jiného nemám. Jo, já mám palcát, mám palcát a prak mám, no. Palcát jsem ti dal, no. Mhm. Jo, ten mám, to je ten řemdích, no. Jo, ten, jo, ten má v patce. Vrátíme se zpátky na cestu nějak a... Takhle šikmo, nebo co? Nebo jestli to nechceš tady prohledat, zabít nějaký vlky, ať máme nějaký zkušenosti. Můžeme jako. Tady tak decentně bloudit chvilku. Ale vlk. Mm-hmm. Zadávám boj. No, ale zatím ještě nevidím. OK. Vydeš mi vteřinku. My blade will cut you down to size. Au. Ošklivej pes. Tak, 65 zkušeností, krásná práce. Jsem trošku poňafaná, ale to nevadí. Já kolik máš? 7 z 10, to je v pohodě. Mm. Víš, tak já mám dva ty lektvary, takže... Jo, taky mám jeden lektvárek. Prosím tě, zastav? Ano, stojím. Safe? Ano, radši safe, máš pravdu. Zase na to nezapomínáme. Tak. Uloženo. Tak. Ťapám. Veď, já jdu za tebou. Mám tady prostě chvilku čmatla, ty jsi... Oh, hele, dívej se, divous. Mhm. Na stranu tak. Dobrý. Dostal šuterem do hlavy. Šikovnej. Jo, pěkně proplesk na tu dálku. Ale další. Mm-hmm. Teď už se sejmula jin. Lukem. Krásně na dálku ho sundala šípem. Japečko, máš mě doběhneš? Ať nechodíš tak moc vzadu. Třeba tady najdem zase nějaký poklad ukrytý ve stromu. Hlavně se nesmíme rozpojit, nebo na nás skočí Méďa Béďa. Jsi kolem něj, jo? Já jsem si myslím, že on bude útočit jenom, když bys šel sám. Jakože. Že on se jakože na skupinku netroufne. Mhm. Musíme držet u sebe. Takže utíkej na ty svoje malé trpasličí nožky.
Tak, teď jdem tady dolů. Tady je nějaký binkos. Binkose. A sem, kam jdeš? Aha, to je posel. Tak hlavně se nestrať, kámo. Tady ma budem tak, pokračovat dál. Vyberu ze stromu, vydrž. Ano. Já půjdu trochu níž, tak. Budu ti kryt záda. Dobré. A půjdem... Jestli chceš vědět, co to bylo, tak je to čistý diamant. Krásná práce. Jdeme bohatí. Proťapám tady má. Tam je další méďa. A dole pod tím je vlk. Tak ještě jeden šutr. Dobré. Škoda, že nemá u sebe nějaký kušky. Aha. Ale teď už se nasral ten medvěd. A po kom jde? Já na něho teď nevidím. Točím kudličkama teďka. Chceš dala další heal? No, ona byla im... Imo měla vzítý hodně a mě sebral taky hodně, no. Musíme ho žmudlat, nebo mě zažmudlá. No já se snažím kudličkama zezadu, ale... Ten mu je nějaký levej, tyjo. On je možná malej, tak... A teď se opíchl. Tyjo, tak to bylo těsný. Hlavně se na to, já myslím, že bychom se měli vyspat, co? Můžem se vyspínkat. Ah. To bylo těsný. Tak si dám jeden ohníček. Odpočinám si u ohníčku. V lese řáholci. Aaaa! Ah! Tak jsme se moc neodpočinuli. Pomzí to. Máš? Já odběhnu kousek. Dobrý. Nenechali nás vyspat. Aha. Tak dojdem na cestu a vyspíme se, jsme to znova. Můžem to zkusit, no. Tak doťapám tady na cestu. Je asi hodně nebezpečný prostě přespávat uprostřed lesa. Vidíme. A ještě zapomeňte aspoň bodíky, ne? Nenechaj nás vyspinkat. Máš? Co? Já mám furt oheň. No, já mám, že jsme napadeni nepřítelem. Ok. Mám. Dalších 35. Mám další zkušenosti. Akorát se prostě nevyspíme a nevyspíme. Tak. Ještě jednou. Třetí pokus. Třetí pokus. Prosím, už jsem klid. Chceme se vyspinkat. Odpočinout si v lese v rálci. Ano, tak. Dobře, děkuji. Pojďám, já se najdem vylečený furt. Mám 3 sosmy.
Tak jde mi dej vteřinu. Já myslím, že spánek nás tohle vylečí. Nemusí, no. Spíme venku. Radí, minule jsme taky spali venku a mě nás to hýlnulo. Oh. Tak, má to pět otázek, jo? Odpovědí. Jo, nebo odpovědí. Jednička, že s ním nechcem vůbec mluvit, že prostě jako nic. Dvojka, mohli byste mi pomoci, byli jsme přepadení. Potom, že jsme přepadení ze zálohy. A... Daj klidně pětku. Za mě teda, jestli nechceš dát něco jiného. Mhm. Takže dvojku? Klidně. Já vám. Mám hodní. Mm-hmm. Tak kde se schválně, když jsme byli takový... Podívám, počkej, jestli se nám to trošku zvíme. Furt jsi neoblíbená. Furt jsme neoblíbení. Ale ještě to pořád nemusí být tak hrozný, jak to bylo předtím. Tak, moment, já mrknu do mapy. Víceméně ji máme obtěpanou celou, no. Mhm, to už máme ty dva. Utíkám za tebou. You already be disturbed, now leave me be. Your company be toil enough as is. Ten s náma moc nechce mluvit, a co ten Gzár? You are so aggravating! She's disturbing to my demeanor! No, pokračujem. Mhm. Mhm. Tak jedničku. Dobře. Mhm, dobře. No tak teďka buď půjdeme s nima, anebo mu řekneme, ať jde, takže jedničku nebo trojku. Mhm. No já bych mu dala, jestli oni nechtěli jít s námi. Mhm, okay, tak dáme tři. Aha, tak nejde s náma hajzlík. OK. Jsou blázni. Je to jejich problém, mohli jít s námi. Podle mě tak jsou to vrátili ten diamant, ne? Mhm, ten jsme vytáhli, no. Hele. Tak jdem. Podle mě to jsou stejně vrahové. A jediný, čeho bychom se dostali, tak toho, že...
by nás ještě okradli nebo něco. A nebo by ještě toho starostu zabili a padlo by to na nás. Tak, jednička. To ne. Takže asi dvojku, že? No, myslím, že my jsme minule dávali, že bys měl nejlíp ta jednička. Stantíku, nevím, jaký prsten, my jsme vyloupili strom a ve stromu byl diamant. A prohledali jsme všechny bedničky, které jsme mohli prohledat, čili ty, které byly otevřené. A nekradli jsme. Udělali jsme to jenom jednou. A hned nám opět spadla, o 5 bodů spadla, nebo o 6 bodů spadla věrnost těch lidiček. Takže dvojku, jo? Ne, já bych to jedničku. Jedničku. Mhm. Jsi říkal, že stařec je důležitý. Mhm. Tak na něj musíme být hodní. Mhm, dobře. No, my jsme právě kolem cesty prohledávali a našli jsme jenom jeden strom. A v tom stromu byl diamant. It's in the bag. Tak, ťapáme. Jdeme zase udělat průzkum, nebo se bojíme? Už máme typka. Mhm. Mám. Máš taky? Krásná práce. Teď nevím, jestli to byl ty, anebo Imo. Nevím, to tam. To tam prostě prolítlo, co se jí a bylo to tam. Mhm, a tady musíme už opatrně, tady pak budou ty větší, ne? No, tak budem ťapat a uvidíme. Opatrně to tady prndem. Už mám jenom kolik? 33 šutrů, víš? Jo, takhle. Jo. Dobrý, jeden čip na to stačil. Mhm. Jeden čip a nebo jedna tvoje kulička? Moje kulička letěla až potom. Moje rychlejší. Ale myslím, že ji máme předělat na mága, ne? Nebo něco. Mm-hmm. Při nejbližší příležitosti ji předělat na mága. Tak já mám, u ní mám 22 šípů. Tady jsme dostali jednu potku. Dobrý. Tak můžem tě padál. Prosím tě, ještě v rychlosti, jo? Dobře, máš Imonen, tady máš Imonen. Já mám klerika v chaotický dobro, ženu. A Rigoliček má dobrodruhá trpaslíka. Tady trpaslík, gnom. Trpaslíka, dobrodruha. Hello, pal. Takže dvojku? Mm-hmm. Takže divousové jsou tady, dej se s dobrým loukem a slušným mečem vyřítíš jednoho, možná i dva. Vlci jsou mnohem více divocí, útočí častěji. Takže jsou tady jenom vlci a ty divousové, okej. Dobrý vědět, tady máš přátelská náruč na sever, tak půjdem tady nahoru. Třeba tady něco najdem. Hele, zase divous. Tak já ho zkusím sundat. Ano, sundá vždycky na jeden šíp. Mm-hmm. Ani neutočím, protože... Ona ho... Si přicházet do šutry, který pak hodím na mrtvolu. No, jasně. Tak prohlídneme se jenom tady ten konec.
Jo, víceméně ano, no. Regoliček vlastně jediný z nás může otvírat bedničky a vybírat tady ty poklady, vypáčávat bedničky, okrádat lidi na ulici může. Co to je tady za zvuky? Já tam je slyším jenom dupání. Já jsem slyšela takový divný pazvuk ve sluchávkách. Jo, Imoen je taky zlodějka, no. Ale to my poctivě budeme předělávat na mága, takže... What the hell, co to bylo? Ty umřela. Můžeš to pustit nebo něco, nebo? Jo, moment, počkej, já musím teďkom najít... autosave, tady. Je to by to ukončilo hru? Jo, je to ukončilo normálně hru. Aha. Ty ale jak mi dali jednu prostě pěstí a hned jsem šla. No. Ale přitom toho obra jsme normálně předtím zabíjeli. No a předtím jsme měli taky tanky, víš. If you're sure that's what you want. Že se pokecáme znovu s dědem. Mhm. Ne, tam je totiž to, že on jak je ten ogr tam, nebo ork, tak jestli se... pamatuju dobře, tak kousek za ním. Jde rovnou tu jedničku. Mm-hmm. Ne, tam jde o to, že tady někde jsou ty dva vozy, se si pamatuju dobře. Někde tady tak jakože před náma jsou dva vozy, v kterých jsou, u kterých jsou mrtvoly a jsou tam v nich věce. A u ten jeden ork tam prostě byl. Ale tím pádem jako my bychom museli mydlet jenom lukama, jenomže my toho máme málo, že jo. Teď máme dokonce nějakého banditu. To jsme tam minule neměli toho banditu. Jo a v šesti postavách, no a z toho čtyři stříleli. Ty jo, nějaký hned tohle. A seš dole, kámo. Kožený obleček. A seš dole, kámo. Oh, on měl u sebe víc věcí. Mhm. Ježiš Maria, to co měl u sebe. Tak počkej, Imonen, já dám zrovna šípy. Luky dám. Potík dám k sobě. A on měl, on má u sebe nějaký skalp bandete. Jo, možná za ní dostaneš nějaké peníze, když ho přidáš správné osobě. OK, takže ještě budem skladovat nějaký house numera u sebe, protože prostě, halo, je to tak. Dobře, budem sbírat skalpy. Regu, kulíčko, budem sbírat skalpy. Stando. To bylo co? To byl ten obyčejný kožený, co máš ty na sobě. Jo, mně se zdalo, že totiž svítil modře, že to robíš, že se musí. Ne, je to ten obyčejný, úplně ten základní. Modře tady mám opasek, ale ten není identifikovaný. Jasně. Tak, standard, ty dva, když jsme jim nabídli, ať jdou s námi, že potřebujeme pro Jaheiru a Khaleda, tak nás poslali do prdele a odešli. Jo, vůbec se s náma, jak on, vůbec s náma nediskutovali. Jo, absolutní ignor. Jeden penízek měl u sebe. Tak, tady je Bergot.
Zase jsem ten divný zvuk slyšela. Pojď pokecat. Hey, můžu? Uvolněte cestu pro posla. No tak běž, no. Oni, říkám, my právě jsme se s ním bavili, že jsme chtěli, aby se k nám připojil. Tady jsou ty vozy. Jo, jo, tady jsou ty vozítka. Já beru tu její tu vrchní bednu, ty beru tu spodní. Nic to nebylo. Já jsem tam měla 7 zlatáčků. A říkám, oni se prostě sebrali a šli do prdele, že jako s náma nejdou. Krásná práce, tam je dole. Krátkej meč, ty asi meče nechceš, že? Krátkej. Já mám specializaci na kudli, jsem si dal. Jo, tak ťapáme dál. Tak, nevidím ho. Já jo. You got this coming! To jsem netrefil šutrem. Taky ho netrefil tím šípem, že? Mhm. Teď už jo. Máme zase penízky a meč. Kolik máš nosnost? Já mám, ty všechno vybíráš, takže jako mít klidně něco dej. No ne, mě jde o to, že já mám 200, takže jestli by ti dělalo problém nosit jakože těžký věce, tak já to klidně odnosem. Já mám taky tam nějakých těch, to je to vrchní číslo, ne? Ne, spodní 120. Tak, jim ho už víc dát nemůžu. Tam má málo váhu. Aha. If you're sure that's what you want. Jo, jo, budem se to muset hlídat, no, budem to muset pořád ukládat. Pardon, jo. Moje chyba. Si dám možná ty dva meče. Místo těch kudliček. Kudliček jsou 1K4 síla. Víš, protože my jsme měli 6 postav, že jo? A to bylo úplně o ničem jiným. Akorát, že jsme to měli celé zkažené, protože jsme vlastně měli tutu úplně v minusu. Takže v momentu, kdy jsme vstoupili do Inu, tak nás v podstatě i hned zabili. Kde je zlatý? Aha, tady máme ty druhý věce. To je štít. A meč, tak já vezmu ten štít a meč, ty si vem ten štít. A tady máš ještě nějaký šperky u mrtvolky. No to jsou akorát potom na prodej. Mhm. Myslím, že tam není nic, co by... Jo, tak to je ten druhý vozík. Ach, co tady byl. Ten. Mhm. To dobrý věc je na prodej. Mage Buster. Mhm, určitě. Tak, budem ťapat teda tady mám nahoru a budem doufat, že tam ten ork nebude. Protože ho asi prakticky s těma našima postavama asi ještě neumlátíme tím, že jsme jenom 3. Ty máš nějaký kouzlo nebo něco? Prakticky teďkom použitelný mám akorát magický kámen a odstraň strach.
To je v podstatě jakoby kouzlo házecí, že po něm hodím takovej magický kamínek. Mm-hmm. Tak to můžeš taky házet na dálku, než k nám přijde, ne? Tak, divou se mrtvej. Mhm. Já pořád slyším takové divné zvuky, ale no to možná bude nějaké to pozadí, že nám tady... Vlasová. Počkej. Počkej, jdeme seš taky to... Tak, tady dáme tu dvojku, jak to bylo předtím. To nám tady říká, že jsou tady nějací ti divousové a ti vlci. Mhm. Tak, děkujem za informace. Tak, přátelská náruč na sever. Doprava nejdem, tam je ten ošklivý pan ork. Tam se vrátíme, až budeme mít lepší vybavení. Tak no. Jdem rovnou tam, jo? Mm-hmm. Do města. Podíváme se. Jo. Jsme neoblíbený, ale ještě to není to, co jsme měli předtím, že jo? To, teoreticky by nám to mohlo projít. Tak, jdem ťapat. Já vím, no. No, a... If you're sure that's what you want. No, ale blíží se půl jedenácté, takže já budu muset potom končit, jo? Jo, zjistíme, jak se dostaneme tady do města. Se nás nechají projít. Oh, nechali! Nechali nás projít. Takže průzkum města bych nechala asi na příště. Mhm, zajdeme tady do hospody, tu si pamatuju, kde je. Ta je tady. Pojď za mnou. Jo, tak tam prodáme věci a... Prodáme tam věci a... Hi, friend. No, já jsem to nestihl přečíst, jo? Aha, promiň. On se ptá, jako, kdo jsme, tak jsem mu jenom odpověděla, že jsme jenom ubohí poutníci, kteří se přišli semka do hospody odpočinout. On se nás ptá, Mlžil, ne? Dvojku. Mm-hmm. Tak. Jo, to je ten, co ho máme ale najít, takže to je v pohodě. Ne, to není ten, co ho máme najít. Jo, Tarnesh, ne? Khaled a... Jaheira. Aha. No, ptá se na tebe, tak to nechám na tobě tu odpověď. Taky neutoč, ten strážník zase jme. I'm gone. Ty jsi utekla pryč? Ne, ta, jestli se podíváš, tak ta postavička má nad hlavou takovou kuličku. A jo. Já ji neovládám v podstatě. Já nevím, jestli mám do něho zaútočit nebo ne, když je tam ten strážnej, ten nic nedělá. Už jde druhej. Tam, už se jmuli. Vyřízeno. Tak já jenom vykradu. Jo, vykrať ho. Já se za chvilku vrátím. Má nějaký ten sviteček, no. A nějaký kouzla. Mhm, tak mu to vem. No. Mě ta postava ještě tady chvilku bude chodit. Takže. A dobrý. Kouzla nejsou pro ani jedno z nás. Podle mě. Hluka.
Uvidíme, jestli bude prodat, to ti pak pošlu. A svitek, já ti ho přečtu, jestli chceš. Oznámení o odměně. Nech tě známo všem zlých záměrů, že bude vyplacena odměna za hlavu Korionova adoptovaného dítěte, které se jmenuje Marie. Myslím, že tě hned sejmu. Stanu prašule. Tato osoba naposledy spatřena v oblasti svítící tvrze má být co nejrychleji zabita. Ti, kteří se vrátí s důkazem skutku, obdrží neméně než 200 zlatých. A jako vždy, kdokoliv odhalí tyto plány silám zákona, připojí se k cudu cíle. Asi to nemám kopírovat, ne? Můžeš, ale nemusíš. No, ale já ti to dám, ať si to můžeš přečíst. Jasný. Jdou po tobě. Ano, jdou po mně. Tak, a jdem tady dovnitř do hospody. Ok. If you're sure that's what you want. Hey, friend. Good to meet a fine sod such as yourself. Ježišmarja, nějaký úchyl k nám běží. Tak jedničku nebo dvojku? Jak to, že jsou cesty uzavřené, nebo čím je váš strýc? No, to mě se ptáme na strýce, ne? Proč mám pocit, že to vypadá jak Radegast? No to je jedno. Ale jako to jsou jenom prostě přehozený písmenka. A místo F je tam D, že jo? Tak můžeš? No my si tady potom na tohle, ne? Najmeme ty vojáky, ty další tři. It's in the bag. Prakticky tady máme ty, co mají jméno, tak nám můžou dát úkol. To znamená Velp, no, Surej, Nessie, Dorn. Jo. Věci je tady od Bentley, Mirozejda a tady vlevo máme Kalida a Jaheiru. To jsou ti dva, co na nás čekají. Jo, jenom prodáme věci, já musím mít, jo, protože já musím se připojit k zákazníkovi. Jasný, dobrý, já si tady přehážu na tebe věci na prodej. Já nevím, jestli jdu prodat, když tak to pak hodíš na zem, takže posílám ti tady hůlku. Mám tady pro tebe diamant. A víc to si nemůžu, teď se mi to nějak celý pauzlo. Now what? It's in the bag. Ano, dobrý. Já dobrý k tobě. Takže prsten. Další prsten. Další čutr nějakej. Pak ti dám ty kudličky. Svitky asi nechám. Dám ti ještě ty... To už asi ti nedám, to ti tam nevleze. Už mám asi plný batůžek. Jo, mám plný. Počkej, moment, já tady k Imonen přehodím teda věci, ty naše, ty důležitý. A ten zbytek je na prodej, mám ty tři místa volný. Jo, dobře. Ještě ti dám dva meče. Mám luk, nevím, jestli si ho mám nechat, nebo... Záleží na tobě. Ty podle všeho umíš luk i prak, jo, a ty šipy stojí do toho, aha. Já jsem se učil jenom prak, takže Dobrá. Jo, klidně to prodej a... Jo. Já to jenom pak, když tak kup zase kamínky a... Tak, já to všechno prodám. Oh, za ten diamant jsme dostali... Za ten diamant jsme dostali 500. No, pěkný. Krásná práce. Tak, a ty potřebuješ kuličky, že? Kuličky, no jenom. Potom se asi, až naberem partu, než budeme odcházet z města, tak bych ještě zašel nakoupit věci, co budeme potřebovat. Jasný. Šipky, vidíš, a takovýhle věci uvidíme. Jakou budeme mít tu partii, no.
Já tady něco koupím, ale ono to stojí jenom jeden krejcár, takže to je v pohodě. No má celkem hodně věcí zajímavých, no. Toto si koupíme a tohle si koupíme. No, dvě knížky. To udělání, takže to ovládáš jenom ty, já to nevidím, no. Mhm. OK. Tak. Já ti teda přehodím ty kuličky. Tady máš jedný, tady máš zbytek. Tady má Imonen šípí, Imonen. Mm-hmm. Tady mu uděláme bordel na zemi. Tak. Imon má šípí. No a to je asi všechno, co máme. Knížky necháme potom, až budeš mít zase čas. Bude to jo. Lepší. No, tak tě poprosím, abys to teda savela. Běžím na to. Já se tady musím rozloučit, takže nevím, jestli ještě budeš něco streamovat. My se k tomu vrátíme v sobotu. V sobotu o 7 hodinách večer, no. Plus minut možná. Dobře, Standi. Jdem pamatovat. Další část Baldur's Gate bude v sobotu o 7 hodinách večer, plus minus. Možná o kousíček později. Uvidíme, jak nám to bude časově vycházet obou. Ale určitě bude. Tak jo. Já myslím, že ten úvod začáteční stačí. Jo, hlavně jsme se dostali do města, kam minule, ne? Mhm. Tak je to fajn a budeme pokračovat dál příště. Takže se mějte moc hezky a zatím čau čau. Taky, mějte se všichni moc pěkně a ještě jednou Sargolko děkuji za resabík třetí úrovně. A kdo tam ještě byl? A Kuramíkovi taky děkuji, že doběhl. I Standíkovi děkuji, že doběhl. Tak, dobrou noc všem. A děkuji za hru.